Občanské združení Chenci Nature připravil ve spolupráci s agenturou Ars in Re v rámci projektu Aktivně a udržitelně v kraji pod Šumavou pro všechny návštěvníky prvního dne 22. ročníku výstavy hobby v Českých Budějovicích Mediální den. V úvodu promluvili předseda místní akční skupiny Čenci Nature Josef Bláhovec, manažer projektu inženýr Jaromír Polášek a koordinátorka projektu magistra Helena Kosová. Proč právě mediální den? Letos oslavuje Česká televize 60. Český rozhlas 90. výročí zahájení vysílání. Kromě toho působení médií na nás, především nových médií, internet, Facebook a další sociální sítě, je čím dál tím větší a nevždy kladné. Média předávají informace a zajišťují komunikaci, ale také jsou prostředkem prosazení zájmů různých skupin, mají vliv na vytváření nálad i názorů, formují sociální prostředí, přispívají k vytváření norem a žebříčku hodnot. I proto se moderátoři Vojta Vít a Ivana Šimánková ptali účinkujících i diváků, jakou roli v jejich životech hrají média. Dopoledne byly hosty legendární režisér českého rozhlasu Karel Weinlich, který natočil přes 300 krásných pohádek, marketingový manažer jeho české televize Štěpán Kuděj, sportovní redaktor a kulturní redaktor deníku Kamil Jáša a Václav Koblenc. Kromě rozhovorů o jejich pracovní náplni, úspěších i trapasech, se také soutěžilo. Oba redaktoři si viditelně rádi zahráli o roli vlídných porodců. Studentům střední školy Vimperk společně s televizním studiem Epigon se díky počítačovému programu Skype podařilo předvést divákům okamžité audiovizuální spojení s moderátorem televizního pořadu Snídaně s novou Pavlem Svobodou v Praze. Druhá tvář, která se objevila na promítacím plátně, kam kamery přenášely obraz ze Skypeu, patřila studentce Vysoké školy ekonomické Kláře, která letní semestr tráví v Bruselu a ochotně pozovala u budovy Evropského parlamentu. Pro diváky byly připraveny čtyři dílny, ve kterých měli možnost po celý den například natočit rozhlasový či televizní spot, seznámit se s Facebookem nebo napsat novinový článek. Odpoledne přivítali moderátoři na pódiu redaktorky zpravodajství Českého rozhlasu v Českých Budějovicích a regionální redakce České televize Petru Matouškovou a Veroniku Kabátovou. Návštěvníci tak mohli nakouknout do zákulisí příprav nejčerstvějších zpráv, ve kterých hraje velikou roli čas a s ním související stres. Obě redaktorky také prozradili, jaká cesta je dovedla ze škol až do dvou našich nejsilnějších hromadných sdělovacích prostředků. Redaktor, publicista, moderátor, glosátor i básník. Všechny tyto přívlastky se vážou ke jménu doktor Ivo Moldas. Diváky dokázal ve svém živém vystoupení rozesmát se stejnou samozřejmostí, jako když učinkuje v televizních či rozhlasových pořadech. Hovořil v nadsázce a nešetřil pointami, ať už šlo o jeho zálibu v pohřbech nebo vztah k médiím. Na závěr doporučil užívat média s mírou a především využít možnosti je vypnout nebo nečíst. Vyvrcholením mediálního dne byla veřejná nahrávka cyklu Jižní Čechy a já, Českého rozhlasu České Budějovice a agentury Ars Inre s moderátorkou České televize Ivetou Toušlovou. Upozornila na nutnost pozitivního myšlení a pořadů, které diváka potěší. Svůj honorář věnovala na dobročinné účely. Dárky do celodenních soutěží připravili občanské združení Chance Nature, Český rozhlas České Budějovice a česko-Budějovický deník.